já se jmenuji Vojta Parkour a bude dneska Parkour 2. V minulém díle jsme se naučili žádný nějaký trik, ale teďka už to budeme se učit, protože v minulém díle jsme se říkali, co je nejhlavnější na parkouru a takhle. A se mnou je to, já si jenom vezmu kameru, se mnou je tady Jirka, ahoj, který bude se mnou taky natáčet parkour. Samozřejmě na parkour nějaký sportovní oblečení a nějaký ne moc drahý, nějaký dražší, protože pak to si nemůžete roztrhnout. Takže procvičit se, jo, nějak prostě procvičujeme nějaké tak 2-3 minuty a potom mají po parkouru, takže teďka asi půjdu na základnější trik. Takže jako kdyby musíte si něco, co je vám tak asi po kolena. Nejvíc na... Tak počkej, po kolena jim je nejvíc, tohle. Ne, po kolena, jako myslel jsem po začátku, jo. Ale takhle nějak. Nebo popas. Ale to už je trošku... To už je pro pokročilé, jako jsem třeba já. Trošku, až budete umět tady tohleto, takže musíte umět něco takového. Jo? Hej, a já... Tam je hlavně u toho se naučit držet a špička. Je to úplně lehký, ale to... No, teď jo, já skočím. Ty jsi skočila na celou nohu. Jo. Nejít úplně do tady toho pokročilého stylu. Jít nějak takhle, ne takhle. Takhle, protože když jste si to jeden takhle a představit, kdybyste se, tak by vás to takhle odvidilo. Ale když si to uděláte takhle, tak se udržíte. No, můžeme trénovat, abyste se udrželi. A teďka vám to taky ukáže Jirka. A ty ho předně. Tady tohle, co jsem předváděla. Tady to předváděla. Takže musíte se na to rozvědět. Takže já... Jo. Když tam škrtnu nohama, takhle, takže ještě jednou. Takže to byl Jirka a ještě jdeme na jeden trik, protože tamhle ten byl krátký, jo. A to je... já nevím, jak se to jmenuje, prostě je tady tohleto. Jdeš, ne? Ne. Tak. Když je to bych chtěl jít k mlejnu. Takhle ne. Když skáčete tady tohleto, tak je tam zásada jedna. A to je pro někoho důležité, ne? Ale důležité pro začátečníky úplně si dát takhle tu ruku. Protože to vám pak pomůže s tou přenesení váhy. Je to úplná hladina, ale dobré. Ne. Protože kdybyste to udělali takhle, tak nějak takhle spadnete, jo? Hej, ale Vojto. Takhle vás to jak kdyby vynese do toho vzduchu, jako kdyby víc, jo? Pomůžete si, protože kdybyste to udělal takhle. Tak ne, ale když to uděláte takhle, tak tam s ním vydržíte. To je zásada. Takže nějak můžete to tak. Takhle by to nějak mělo vypadat. Samozřejmě pak se budeme aj učit. Naučím se teďka. Tento tutoriál. Tady tohleto. Vyskočení na tu přecházku a přeskočení. Je to špatně. Ne, já udělám, jenom asi pro tebe. Musíte si, když děláte to z rozběhu, je dobrý si to udělat takhle. A když jako kdyby ze stání, že to uděláte jenom takhle, tak takhle. Takže nejdřív si dáte nohu takhle, záleží jaké hnajete z té strany. A tak. Musíte takhle tu nohu dát, zase ruka nahoře, bude se to vám to líp dělat. A takhle budete muset dát tu nohu. Takhle. Už tě nezapře. Samozřejmě není trik, jo. No, takhle. Ty fail. Jo. Takže teďka vám to ukáže Jirka. Obou dvou způsobech. Aj to menší, aj tady tohleto s tím vyskočením. Jakože tady tohle? Ne, tohle to není. To bude v jiných dílech. Tady tohleto. Tady to... Jo. A pak tady přes tu vyšší zeď. Takže teďka.
Takže tohle to bylo Jirka a ještě jedno. A ne, tohle to není ono, ale to trošku těžší. Ale to není ono. Je tady tohleto. Tohleto je ono. Ježíš. A já takhle... No, to je ono. Takže počkej, pojď se. No, to. Kurva. Že asi pro toto video by to mohli všechno. Jestli se vám toto video líbilo, ale nejspíš asi pomohlo, tak dávajte lajky, komenty, odběry. A koukejte se samozřejmě na další parkour videa, abyste se z toho naučili. Takže zatím čau.